Thank you. Tak kam jdeš, kurvo? Kaňar ďalbez. Privačír, mangi, mami, opravdu, na svalu jinou, no. Ale tak, když mu uděláš flighter, tomu pomůže. Co sa, luchylákos? Tak co? Jdeš do toho? Žaftuha. Co jsi to říkala teďka? Udělá ti flighter. Nekecej. Co děláš, more? Víš, kolik to stojí? To není možný s tobou, more. Kvůli tobě nemáme teďka na zaplacení. Navem to a donos nový. Který buzerant po mně hodil tou solničkou? Von to byl, von. Von to byl, já ne? Von to byl. Pane, já jsem to nebyl, nevěřte mu, on je chrapon, on to na mě akorát svádí všechno, co jsem tady udělal. Pekle spalokár! Oda ticho, cháben? Ne, pane, to není moje. Z kamu já bych vzal na to jídlo, však já to tady akorát hlídám, všechno. No, jo. Dobře jsem se najedl, dobrý to bylo. Že ne? More, a z kamu teďka vemem na zaplacení? More, neboj se! Už vím. Jo, to je ono. Přesně tak. Dívej se. Pojď se mnou. Samandar Kames. No, my jsme tak přemýšleli s kamarádem jako za omluvu, no, že bychom vám koupili pivo, no, jako na nás. No a nevím, jestli byste chtěli, tak jsem se přišel zeptat, no, jako tak. Co, chtěli byste? Tak to je jasný, že bychom chtěli. Tak dobrý, no, tak já to jdu objednat s kamarádem, jo? Jo, máme to, more, neboj se, more. Ty vole, si to neklapne. Dobrý den, no, to bychom tam na pana, no, on říkal, že to za nás zaplatí všecko. Vážne, nekecáte? Ne, nekecáme, se zeptejte. Dívejte se, jo, dívejte. Na mě. Já, jo, dobrý. Jo. A, Ještě tady to si vemu toto taky, paní, nebojte se. Půjčím si jenom, vrátím.